Hezky hrajou, víš? Hezky, ale moc nahlas. Myslíš, že se jí budou ty ručníky líbit? Komu? Mámo, nech ten dopis. Ale no, Maruš přece, pod stromeček, jak jsem ti ukazovala. S tím monogramem. A co když třeba bude mít jiný monogram? Prosím tě, proč? A pak, že prý je moře zelený. Modrý je jako šmolka, podívej se. Mámo, snad nechceš ten dopis číst. Ale zelený, od jak živa je moře zelený. Podívej. Ona to bude krásně rozlepit. Mámo, ten dopis je pro Marii. Jsem její matka, ne? No prosím, všude je moře modrý. Jadran, karibský, dokonce Černý moře je úplně modrý. Podívej. Pane na nebi, to mi spad kámen ze srdce. To je jenom přáníčko k Vánocům z domova důchodců. Tak, a teď to pěkně přimáčkneme. A je to. Zvědavá ženská, ale jednou to Marii na tebe stejně poví. Přeci nebudeš rozčilovat, má toho za celý den dost. Že ona zapomene koupit tu cibuli, no jestli si to nenapsala, musí mi zavolat. A brambory nemáme. Já pro ně dojdu. Ty určitě, tahat tašku s tvým tlakem a srdcem. Maruš se aspoň vyvětrá. Jakže to je? 9, 2, 3, 1, 9, 2, 3. Nebo stejně tak, na tom národním tak výboru jak, mají jak, pořád obsazeno. Jistě, to víš, že rozumím. Hele, já už musím končit, tak ahoj. Tak podívejte se, paní Sichrová. No to já chcu. Chcu do toho dobava důchodů. Důchodce. Kubíková. Nezdar, mami. Promiň. Já vím, napsala jsem si to. No. Tak, paní Richtrová, uhlí bude, ale příště si ho objednáme v létě. Ano. Zdeno, tady děda, tedy pan Kotrč, že by prý potřeboval koupání. Ale spoj jednou týdně. Já tahám vodu v kýblu po kaprách. Tak dobře, naproti vám to děvčata napíšu. Ano. Tak, pane, sbohem, sbohem, paní. Tak udělej špenát. No ten je tam zmražený. Nahoře v ledničce. Nemůžete říct té děvčici, aby mě napsala domov? Na vás třeba dá. Moc vás prosím, paninko. Ale paní Sikrová, už zase. No, no, taky není řeč. Tož já půjdem za panem starostu nebo za sudruhem prezidentem. A šlo. No, ahoj, ahoj, mami. No, podívejte se, paní Sikrová, vy jste mi říkala, že si vás vnuk sám k sobě pozval, když se jsem ho vychovala. Chlapec jak růža to byl. No, vidíte, a jeho žena je na vás zlá? No tak mi to řekněte. Vyhání vás. Já s nima nemůžu být a nemůžu. Ale pane Vaňorka, už zase, ale prosím vás, to nejde, nejde, musíte počkat, samozřejmě. Já chci do toho starobinca. Však já tam ještě nadělám kus práce. No třeba z kuchyni. Babkám a dědáčkom operu a i pokludím, no. Paní Sichrová, prosím vás, řekněte mi, co mám s vámi dělat. No, co mám s vámi udělat? Poslat do domova důchodců. Ale pochopte, to není pro papíry tak si dojdu. Tož, ajcu v rychtiku. Ajcu v rychtiku. Marie, ty papíry. Marie, máte na chodbě návštěvu. Paní Sichrová. Zřejmě jí doma dělají peklo, co? No, ona to nikdy nepřizná. Já si je pozvu, ty mladý sem. Počkej, co ty, kdože je na chodbě? Co já vím. Kus Muskýho jako z biografu, takovej ten černý myslivec. Tak Marie, neslyšela jsi? Já teď nemám čas. To mě teda podrž. Tak přeci si aspoň na chvíli sednete. No, jenom na chvilku, opravdu. Ale do pokoje přece. Karle, víš, že se mě úplně klepou kolena? Jsi pořád jako malá holka, vážně. Mami, že to asi vyjde? Pane na nebi, tak mluvte. Nechcete čaj? Čaj ne. Ne. A čerstvý cukroví už máme. Hovno. Tak já vám dám potom sebou domů pro holčičky. Tak povídejte. Zkrátka v Praze to mají rozhodnout.
Miluška tam ráno jede a pak budeme vědět, jestli ji pošlou taky. Mami, víte, co to pro nás znamená? Fantazie. Děti moje, no moc vám to přeju, ale když si pomyslím na celý dva roky. No to je právě to. Samotného Karla bych tam nepustila, to je vyloučený. No a co, holčičky, promysleli jste si to už? A naši doktorovi. Ahoj. Karle, víš, že chtěl táta sám pro nákup, no to by přece neměl, no řekni. No těžký netahej, ale pohyb to chce, pohyb ano. No právě. Voníš mrazem. Vypadáte báječně, tati. Jak od severního polu. Taky jsem tam chtěl, nebo zase naopak někam dolů na rovník. Když ses najezdil, pořád někde byl. To byl. Od cukrovaru k cukrovaru. Jenže tenkrát do Arktidy kontrolory neposílali ani do rovníkové Afriky. Škoda. A tak si cestuju prstem po světě, co mi koupila Marie. Ty, Karle, nevíš, jestli jsem byl náhodou na jihočeských zámcích? Ale byl. Ale ne, s rekreou. Že... Víš, Kájo, vůbec to není drahý, podívej se. Tady jsem si to poznamenal. Před tatínkem ani slovo. Teprve, až to bude všecko jistý, zbytečně by se rozčiloval. Jasně. A Maruk zatím taky nic, aby se před ním nepodřekl. Pochopitelně. No a co, holčičky, půjdou přeci s vámi, ne? No, to je právě to. Ten jejich věk a škola. No nic, o tom si ještě promluvíme. Mami, podívejte se. Tady jsem sepsala, co všechno by se dalo pořídit. A co to je? Kožáky pro děvčata, 10 000 každé uloží. Co to je tohle? Nové potahy. Potahy. Ale nevím, musí dávat. To já si přece ušetřil na zájezdy. No tak máš u mě 200 jako lékařský příspěvek. Ale na zdravotnický výdaj. Mám na knížce dost, nepotřebuji nic ani od tebe. Nevěříš? Počkej, ukážu ti to. Tato. Počkejte, holky. No, mami, podívejte tady. Audi. Nebo Saab. No. To je takový to velký auto. No. Audi taky. A obojí je to stejný nesmysl a Miluška už by jednou konečně měla dostat rozum. Ale no ne, to je náhodou velice rozumný. Víte, že mami, Karel si myslí, že když jsem jenom dětská sestra, takže tak... nám MBčko úplně stačí, Miluško. A teď, co mě tam asi tak nejvíc táhne. No schválně, jestli na to přijdeš. Opravdu myslíš, že jsou to jenom ty peníze? Na ty Africe? No a vím samozřejmě. Vývojová země a tak dále. Černoši prý taky potřebují neurologi. Buďte na sebe hodný, prosím vás. Ty jsi zkrátka moje třetí dítě, ale jestli s tou matematikou nepřestane... Tak co, naplácáš mi? Vy bys to ani nedovedl. Děti. Nechcete zůstat na jídlo? No. Ne. Podívej, kolik je hodin, musím ještě dělat večeři. No ale z čeho? Já jsem nic nekoupila. Cože? Ahoj, prosím, podívej se. Našetřil jsem skoro 400, rovných 380. Miluš! Karle, takový peníze. Máte dneska návštěvní den, takže mě nemůžeš vyhodit. Ahoj, Marie. Ahoj, Honzo. Jsi pěkná pořád. Děkuji. To jsi přišel jenom proto? Ne, přišel jsem, protože jsem přijel. Nastálo? Bál jsem se, aby ses to nedověděla o cizích. Že by se přece jenom v tomhle zapadákově dalo žít? Já ti přeju všecko dobré. Ruku bys mi snad podat mohla. Jistě. Tak co, přijdete? Soudružka k nám chodí každý rok na Silvestra do klubu důchodců. A vemte svýho pána s sebou. Bude nás těšit. Tak nemůžeme se spolu někam posadit. Sami, aspoň na pár slov. Proč? Vy tady končíš? Ve 4. Taky se dočkáte. Viděla ten byt jedna.
Tak kolik, že si to říkala za ty brambory? 6 nebo 6,20? Mami, prosím tě, na tom nezáleží. Záleží, nezáleží, ty bys to vedla od 10 k 5. Já nevím, po kom jsi to, my jsme vždycky s tatínkem... Já vím, korunku, ke korunce a bylo z toho. Všecko, všecko z toho bylo. Jenom kdyby si z toho uměla vážit bydlení, jídla a čisto máme. Jenom mi ukaždý jinde malujou, každý 2 roky, jen mi to ukáž. Máme, prosím tě. No co? Ty... Prosím tě, z toho židli, jak to máš. Děvčata, pojďte se podívat na televizi. Dávají něco o těch výkopávkách v Hradišti. Tam jsem byl jednou na revizi, pane. To bylo v roce, zrovna než jsem šel do penze, to bylo. Zrovna, jak tenkrát chudák Marušach, jo. Karel. Karel tady byl jen tak, nebo něco chtěl? Co? On tu byl, děvčaty? Jen s Miluškou. A nějak celý rozpumpovaný byli, proč? Děje se něco. Ale co nic, vůbec nic. Podle vám koukám, Káťa se češí a má pohyby úplně jak dospělá ženská. Ty seš jak jejich máma. Taky ses měla vdát. Táto, že tě huba nebolí. Nebo mít aspoň děti. A někam se odstěhovat. A hodně daleko odtud. Vojtěch. Že bych měl prosím kam jezdit, tě, aby měla máma ode mě častěji spokoj, no. Jo. To jsem měla říct dřív, táto. Mohla jsem se podle toho zařídit. Škoda. No ty určitě. Jsi sama práce a funkce pro cizí. Neťapej mi tady. Já jdu radši na tu vykopávky. Děti, to je tak pro mladý. Pane na nebi, já mám nápad, že bych zavolala... Kolik je hodin? Už bude 9. Kam bys teď volala? Nebo ne. A prosím tě, nech už toho, ať se pořádně vyspíš. Víš, že musíme ráno namáčet. Jaký, no, že to máš nápad, mami? Ale... Dobrou noc, Maruš. Dobrou. Chápu, že nechceš, aby nás lidi spolu viděli, ale snad by se mnou aspoň mohla oslavit Vráťův svátek. Jako tenkrát. Vzpomínáš? Bydlím zatím u něho. Budeme tě čekat. Dej mi malinkou šanci, Marie. Zkus pochopit i ty mě. Prosím tě. Co je ti, holčička? Neříkej, že nic. Viděl jsem ti to na očích. Je už pozdě, táto. Měl bys jít spát. Vzal jsi prášek? Vzal nebo nevzal, já nevím. Víš, jsem asi jen hloupej starý táta, ale pamatuj si, že v noci nikdy nic nevyřešíš. V noci je vždycky všecko hrozně, hrozně černý. Až ráno. Ráno máš zase všechny barvy na výběr. To znám, teďko. Poslouchej, to je legrace. Máma mi nechce věřit, že moře jako šmolka. Nikdy mi nic nevěří, dokud se sama nepřesvědčí. A někdy ani potom ne. Ale já ji vždycky odpustil. To jinak nejde, holčičko. Dej mi malinkou šanci, Marie. Zkus pochopit i ty mě. Prosím tě.
Marie? Říkala jsi něco? Že ten trik s tím Vráťovým svátkem si mohl klidně odpustit. Vráťa má dneska svátek. To já vím, jenom že ho slaví Bůh ví kde. V uniformě na cvičení. Já jsem nevěděl, že tu nebude. Ale věděl. No co? Hlavně, že jsi zdědil garsonku. Prozatím. Dokonce mi slíbili vlastní kvartýr. Štěstí, vy? To tedy je. Podnik tě pošle na studia. Ty jim klidně utečeš, děláš si, kde se ti líbí a ještě ti nabídnou byt. Náhodou mě přijali jak ztracenýho syna, vážně. Nejsem totiž zrovna nejhorší, teda jako stavař. Mám na kontě slušných pár baráků, tak mi mou nevěru odpustili. To je přesně to, co ty potřebuješ. Vždycky všecko odpustit. Marie, prosím tě, chtěl bych ti vysvětlit. Teď už to nemá cenu, Honzo. Stejně to zvláštní. Myslel jsem, čekal jsem, že nepřijdeš. A vidíš. Taky jsem čekal, že mi konečně pořádně vynadáš. Možná, že jsem na to čekal celý ty léta. Je mi to moc líto, ale nemůžu posloužit. Vadí to? Byl by čistší vzduch. Jako po bouři, já vím. Já nejsem... Ten typ. Počasí stále. Přeháňky se potlačují někam za tuhle bariéru. Vážně nevím, čeho se zbal. No. Co je pryč, je pryč. Já mám teď svých starostí až na hlavu. Rodina, rodiče, tvoje starosti, jejich radosti a tuhle písničku si dost dobře pamatuju. Teď už by ti tam mohlo být jedno. A víš, že není. Není to legrační? Teď, když už jsme jenom kamarádi. Jak si to představuješ, Karle? Já čekám, čekám, včera, dneska. No dobře, ale co ti teda vlastně Miluška říkala, když se to rozhodne? Nevěděla, nevěděla. Mohl si mě aspoň zavolat. Cože měla Miluška vědět? Prosím tě, Vojtěchu. Karle, prosím tě. Nevíš, jakou mohla mít Maruš dneska schůzí? Ale no, něco říkala, že má nějakou důležitou schůzi nebo poradu a... Ale ne, nehlídám. No, Karle. No nic. Dobrou noc. Hlídáš? Karel má pravdu, hlídáš. Jsem její matka, ne? A kdyby Maruš, kdyby měla ještě jednou něco takového, já už bych po druhý takovou ostudu snad nepřežila. Ale přežila. Dopřeji aspoň kousek života. Co pak to je život? Ty věčný porady nebo schůze? Nebo co to pořád má? Oh, kdyby radši seděla doma, co jí tady schází, no řekni. Někdo zvoní. Mám o ní strach, víš? To soudružka není doma! Není, paní, není. Věříte jí, že to byla Sichrová. Aha. Skrzavá ten
Starobinec, no. Přimluvte se, moc vás prosím. Pane na nebi, aspoň večer, kdyby měla pokoj. Ale já nemám. No ne, ne, já vás chápu, paní. Nikomu se tam nechce, ale já tam se dá dělat. Právě, že chci hned. Vy tam... Teď jste mama, znáte to. Staří a mladí to přece nejde. Nezlobte se. Ne, ne. A děkuju vám. Ano, ano. Sichrová. To jsou dneska lidi. Kam to jedou? To by mohlo být... Počkej, kde to... Podívej no. se, to je ta no. silnice do Gotwaldova, ano. Serpentina, doprava, doleva, no. Přes most. Už ho spravili, podívej se, no. Pane na nebi, to už je hodin. Podívej se, teď přijde ta hospoda ze 17. století tam vzadu. Tam jsme spolu byli, pamatuješ? Sirečky a pivo. Ale nejsou teď najednou v Hradci Králové? Vážně, na Žižkově náměstí. A líbají se. Stejně to samý podvod. Jedou do Gotwaldova a najednou se líbají v Hradci. Ach, konečně. Ale já jí to řeknu, jak si to představuje. Dobrý večer, Spolek. Maruš. Jestli pak jsme se byli projít před spaním. Je tam krásně. Máma říkala, že venku mrzne. Jestli pak jsme užívali. Vojtěchu, užíváš si, počkej, já ti to podám. Máma mi nechtěla věřit, že máš poradu, nebo co jsi to říkala? Nic jsem neříkala. Ale ty jsi kouřil. Jo. Někdy. Takhle nás nechat čekat, Maruš. No, víš, že jsme starý. A nemocný. Nejste ani tak starý, ani tak nemocný. Máš. Stejně se vám nezaběhnu. Neboj se, mami. Prosím tě, Maruš, nezapomeň, do Vánoc musíme ještě vyčistit ta okna. Jo. Nezapomeň, myslí na to. Což? Pane Vaňorka. Se s ní se nedomluvíte. Teda s babičkou. Já to normálně vzdal. Pane Sichra, vy byste vážně chtěla, aby šla do toho domova. No, nevím, no. Když to už není život, pořád ji někde hledáme. U vody, v parku, dokonce párkrát jsem ji načapala v hospodě. Co pak pije? Jo, takovou tu zelenou limču. No, tak limonádu. Tame, ale počkej, až domluví, ne? Děti, máte, nemáte? No to je právě taková. No to je právě taková. Doma nám bude řvát baby a my bychom lítali po městě za babčou. A jaký máte byt? Ohromný. Prosím tě, 1+1, no ale stačí. No, prostá mě všechno ohromný. Byt i babička, teda na začátku. Teď si to ale odčumí, než přijdem z fabriky. Doma uklízí no babča v čudu. Co pak je to normální? Co když něco zajede nebo někam žuchne? Jsem nějaký tonda, tady máte klíče. Jestli jste teda služka Kubíkovi. No to teda nemám, když se. A co, jaký klíče? No to pána, co je nové, od nás baráku nahoře. Cože? Je Maro. Má chřipaj znu. To ti teda pěkně děkuju, tondo. No, tezo. Ano, tak co navrhujete? Jak to? Co už musíme, jakoby? Musíme jít. No. Omluvili jsme se jenom na hodinu. Mm. No, ale vím, tak tam teda jde, když s náma nechce zůstat. Prosím vás, tak zkuste s ní ještě promluvit nějak normálně. No, tak to se vám řekne. Tak já to teda zkusím, já s ní normálně promluvím. No. Teda za rámeček si to nedá. Lojziku. Maruško. Tak, naschle. Ten utřinost povídal. Prosím tě, Božka, nemáš ve vrátnici v lékárnici nějaký super piriny? Jo, to mám. A vitaminy, já si pak skočím, jo? Dal ti ten kluk ty klíče? Jo, dal. Kdo pak, že ti to stůně? No. Stejně to vidím. Zapíjeli jste. Ale co?
samý tajnosti. Máma konečně přijde, oslavíte něco, přede mnou ani muk a máma zase otvrčí. No, ty máš výrazy, otvrčí. Šla na noční. A já přece vím. Ty, táto, co je to frustrace? Něco z tvýho oboru nebo to patří na psychu? Neříká se na psychu, ale na psychiatrii. Káťo, poslyš, tady v těch deskách jsou tvoje doklady. Rodný list, dekret na byt. Můj dekret? Snad náš ne. Vysvědčení? No, vysvědčení. Angláni pořád píšou o té frustraci. Tak co je to? Léčíš to? Nepřímo. Frustrace, bo je frustrace to. Pochází z latinského slova, znamená to zmaření snah a potřeb. A důsledky by mohly narušit duševní rovnováhu. Spokojená? Stačí. A ty to umíš vyléčit? Já nejsem psychiatr, ale taky se s tím setkávám. Ty, táto, já bych proti té frustraci založila takový speciální spolek, co by každému opatřil přesně to, co potřebuje. Babičce pořád vygruntovaný byt. Hospodáři štědrovku. Dědovi takovou osobní cestovní kancelář. A teď je Marii, co? To nevím. Asi manžela a děti, ne? A co pak bys asi tak zařídila pro mě a pro mámu, co? Ví, že nevím. Vy snad máte úplně všechno, ne? Doktor Kubík? No, jsem, mami. Jak to už víš? Je tak Miluška volala. Prosím tě, moment. Káťo, jdi a pomož Táně s úkoly, jdi. Babi, táta mě odvelel. Tak jen dobrý den a dobrou noc. A nezlob dědečka. No tak co jsem říkal, jdi. Plav, alo. Tak, mami, poslouchám. No? Co říká? No to kdyby vyšlo. Mami, za tenhle nápad zasluhuješ metal. Co je to metal? Za jaký nápad? Proč se pořád omlouváš, prosím tě? Asi je to nehorázná drzost, ale já vážně nevěděl, komu vzkázat. Kolik máš, ukaž. No, přesně na chřipku. Za dva dny jsem fit. Co jsi řekla vašim, kam, že jsi jako šla? Já už budu muset běžet. Aspoň ještě chvilku. To mi ohromně, když jsi tady, věříš? Ohromně to vidím. Chceš něco nachystat na noc? Vypravuj mi něco. O sobě. Hrozně rád tě poslouchám. Prosím tě. Už jsem ti o sobě všechno řekla. Nic zajímavého. Tak si něco vymysli. Třeba pohádku. No ne. To nemyslíš vážně. Smrtelně. Tak ji máš mít. Tak byli jednou jeden Jeníček a Mařenka. Měli se rádi. Kdo už věděl, že si Mařenka chystá svatební kostým, taky lítala na byťák. Opisovala skripta pro studujícího při zaměstnání. Konečně. Anděl Marie se mění v docela obyčejnou ženskou. Teď přijdou výčitky, ovšem, že neobjektivní. Myslíš? No tak pohádka pokračuje. Ti dva si rozuměli po všech stránkách. No, aspoň si to mysleli. To je pravda. Pokračuj. Jenomže, když jednou za Jeníčkem přišla jedna... Sudička. Promiň, kdyby nešlo o tvou matku, řekl bych daleko horší slovo. Jedna stará žena. Zakletá do svých představ z let dávno minulých. No, tak Jeníček nevěděl nic lepšího, než
napsat 6 řádek a prásknout do bot jako malý kluk. To teda pěkně zjednodušuješ. Bys byla svou matku slyšela, úplná pitva zaživa. Kolik vypiju čeho, jaký mám kamarády, na co musím našetřit. Žádná pohádka, pěkně tvrdá skutečnost. No. Tak se přes ně převalily hory a doly a pohádky byl konec. Ne, Marie. To není konec. Kdyby byla vdaná, taky by nemohla věčně někde lítat. Máš, co jsi chtěla. Já? No jak to já? Ty jsi ale dneska protivnej. Jak nemáš v televizi, tak to s tebou není k vydržení. V rádiu zrovna taky není nic. Já si myslím, že Maruš je určitě líp tady s námi doma, než nějakým buchví, jakým manželství, no řekni. Třeba by byla šťastná. Co pak nejní? Nevím. No prosím tě, já s takovým člověkem, co by byla šťastná? No jak dlouho asi, co? Ale třeba aspoň na pár let, ale mámo, nechme toho vůbec, ale, no, nechme tak, toho. Já jsem přeci nezačala, to ty mě pořád každou chvíli naznačuješ, cože jsem měla a cože jsem neměla. Uznej, řekla jsem mu přeci všechno, co bylo nutné. Co musel vědět? Hlavně, co jsi musela vědět ty. Prosím tebe, kam bys šel? Nevím. Člověk musí vědět, do čeho jde. Dnešní muži čekají, kdo ví co. Uznej, prosím tě, aspoň jednou uznej, že jsem přece tu holku musela nějak chránit. Je tam pokej. Že jsem to udělala jen a jen pro její dobro. No teď, jak by s ním Maruš vůbec mohla žít s takovým člověkem? Mámo, prosím tě, přestaň. Nadě, ještě uvidíme. Co by chudák zkusila? Tatíšku, prosím tebe, aspoň jednou v životě mi řekni, že jsem udělala dobře. Teď podívej se, když si mých názorů vůbec nevážil, tak a kdo si neumí vážit rodičů? Tato. Vojtěchu, tak řekni něco. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. Šlo to do nekonečna. Rozdělení činže, inkasa, rozvrh denního režimu, kdy se musí večeřet jedna šupa za druhou. Umíš si to vůbec představit? Zapomíná, že v tom žiju. Pak chtěla tvá matka vědět, kdy umřeli naši a na co. Ne. Jo. Kolik jsem toho zdědil, co jsem udělal s chalupou? Hned mi zase sdělila, kolik ty máš povlaků, ručníků. V tom jsou její jistoty. No já měl jedinou jistotu, že v tom nemůžu zůstat. Bydlet jsme neměli kde. A já v tom mohla zůstat? Stlumte to, tady je těžký marod! Co já, odpovíš mi? Dneska už přece o nic nejde. Víš, měl jsem strach, že se od nich v životě neodtrhneš. Jako kdyby byli jenom oni, pak dlouho nic a pak snad někde taky já. Aspoň z tvé matky čišila tahle jistota. A nezlob se. Bál jsem se, jestli nebudeš časem po ní. Takže jsi pro jistotu odsud zmizel. A co jsem měl udělat? Ty se pak už stejně ani nesnažila dát mi zprávu. Ženský mají taky svoji hrdost. Napadlo tě někdy, že? A ne nic. No co jestli mi napadlo? No, že k tomu, aby se něco přelomilo, je potřeba dvou. Sám na to jeden nestačí. Když on ten rozum mužského přijde vždycky trošku opožděně, fakt. To ti máš pořád pocit, teda jako když jsi mužský. Že něco uteče, co zrovna hrozně chceš. Támhle ten flek ti připadá lepší, než ten, kde zrovna děláš. Támhle to město je přesně to, kde by si chtěla žít, a když se tam pak přesuneš, tak rozumíš? Snad. Každá ženská, jako kdyby měla něco, co ještě neznáš a co ti zrovna v tuhle chvíli se zdá hrozně důležitý. A když ji pak máš, tak zase nevíš, jestli to právě to, co ti chybělo. Člověk by asi měl vědět, co potřebuje nejvíc. Ty jsi to tenkrát věděla? Že jsi proto nic neudělala?
Mě už musím mít. Budeš se možná divit, ale něco z toho zvláštního pocitu, který jsem měl vedle tebe, nevím, jak ho mám nazvat. Ten jsem vlastně hledal u všech těch dalších. A našel? Nenašel! Nenašel! Už nikdy jsem takovou ženskou nepotkal. Ani jedna nebyla jako ty. Proč křičíš? Víš, co vždycky říkala naše máma? Ženy jsou od toho, aby odpouštěly. Obzvláště na Vánoce. Ale Maruš, nejdřív se dáš naondulovat a pak si zničíš frizuru. Jak na co si tam proseděla hodinu ještě k tomu za nekřesťanský peníze? Prostě jsem to chtěla zkusit jinak. Nelíbím se ti? No, vždycky si myjíš vlasy doma a vypadáš slušně. Chtělo by to kečup. Koupila jsi ho? Aha, je v přecíně v tašce. Nějak víc koření by to chtělo, ne? Pojď to ochutnat. Co to máš? Stíny. To jsou ty barvičky na oči, jak se tím natírají ty mladý holky. Aha. No, kdyby si radši víc odpočívala, neměla bys takový kruhy pod očima. Ježiš, tolik peněz. Taková fůrová krabička. Tak dej pozor, mami, ať to nerozbiješ. No, kam to? Prosím tě, ty musíš zas někam pryč. Ale s tou modrou si ještě blečí, taková jako unavená. Jako? Prosím tebe, a co to zase máš? Schůzi nebo co? Já tam zavolám, jakože jsi nemocná. Nechceš? Ale kam vlastně? Nech to na mě, mami. Jestli jsi nevšimla, já už jsem dávno dospěla. No, prosím tě, a tím spíš musíš myslet na svý zdraví. Povídám, mami, že už jsem dávno plnoletá. No, ale tím víc máme o tebe starost. Co, já už jsem se pro tebe nabračela. S dětma to nikdy nekončí. Jak se to říká? Malí ti šlapou po sukních a velký po srdci. Ježiš. No prosím. Co pak ti nás není líto? Mami, prosím tě. Děvenko, já to s tebou myslím dobře. Ty víš, že tatínkovi nechutná, když s náma nejíš. No a sama by si taky udělala lepší, kdyby si, no prosím, kdyby si si tady pěkně doma v tichu s námi odpočinula. Tak kam bys chodila? Pro ten kečup přece. Vanilkových rohlíčků nejmíň 5 plechů. Moji chlapi jsou po nich celý diví. A 2 velké váločky. To by se mi tak chtělo. A taky tě to čeká. Pořiď si muže a 2 kluky a uvidíš. Ty, Marie, podívej se. Kaž? Syn bere 2300. Bezdětný. Syna má kolik? Určitě víc, je to zubařka. Já se podívám. No, potvrzení neposlala, o dědu, ať se stará pámbu. Já to předám dál. Dobrý den, přeju. Já jsem si dovolení tady přinesl. Já vím, že není návštěvní den, ale enem. Marie. Co? Kde jsou ty papíry? Dajte jsem. Posaďte se, pojďte dál. Dajte ty papíry na ten domov sem a ti chroškubu. No ne, to je rozumné, paní Sichrová. Dajte jí sem. Ale žádné papíry nejsou, já jsem žádný nenapsala. Můžu vám věřit? No, duši. Páni, já teda zírám. Co se divíte, děvčice? Ostanu doma. Na just. Jo, na just. Ale na jak dlouho? Třeba se stal zázrak. Ty se nedějou.
Marie může věřit na zázraky, všechno se jí daří, fejšák za ní byl. Lido. Teď bude samej tuzek, samý vony. Kdyby jsi neplácala. No, povídá se, že když má jet váš bratr někam do Tramtárie na Černý kontinent, tam přeci platí v dolare. Je to úplně nejistý. Má taky ženu a dvě děti, ne? Poslouchejte, je to pravda, že jste bratrovi děti vlastně vychovala vy? A teď máte na krku ještě rodiče? Já už jsem naproti na šestku. Ty Lido, já bych tě někdy nejradši... Není to pravda, sama jste přeci říkala. A nevšimla jste si... Čeho? No, že je teď Marie taková jiná. Pěkná, celá září. Ale všimla. Ona vlastně ještě není tak úplně stará. Honzo? Ahoj, pečovatelko. Ahoj, paciente. Počkej. Fajn, že jsi tady. Spíš donesla jsem ti jenom něco k jídlu. Taková báječná jistota. Cože? Jistota! To je ten pocit, co jsem pořád hledal. A našel jsem ho jenom u tebe. To zní moc hezky, ale... To tak je. Dá se tomu říkat všelijak. Třeba... mít hrozně rád. Nebo dokonce milovat. Pane, Marie teď vypadá vysloveně dobře. Ach, kde pak? Utahaná chuda. Věčně někam pospíchá. Protože si toho bere moc. No. Co pak musí docházet za těmi stařečky taky do bytu a do domova důchodců? Jako kdyby toho neměla za celý den dost. Když doma má ještě taky dost práce. Maminko, ale stejně to od vás byl fantastický nápad. To je přesně to, co Marie. No, a my se tady na tu dobu bez ní obejdeme, víš, tati. Už jde o takovou důležitou věc, víš? Já bych radši, rozumějte, nic proti tomu, ale já nevím. No počkej, jestli máš nějaký lepší nápad, tak bereme. Ale já to osobně považuji za skvělé řešení. Marie se tady zařídí na 2 roky jako doma. K vám to není daleko. Cože? 2 roky? No za tu dobu. Když já pořád myslím, že by Marie mohla ale ještě tatínku, někoho... Ale to byste jí chtěl dát inzerát, starší slečna bez bytu, bez auta, hledá slušného abstinenta. Ale ne, takhle ne. Který by dostal návažkem ještě 2 neteře, co by nový strýček, který řeknu vám takového mužského bych chtěla vidět. Miluš. Neříkej mě Miluš. Maruš bude určitě ráda. Když ji nadělíme pod stromeček 2 holky v pubertě. No, stejně má mateřský komplexy. Milo. Já jsem to myslela dobře. Jistě, Miluško. Pane na nebi, jak mě se bude po vás tryskat. Asi jsme se zbláznili. Já si zase myslím, že jsme konečně dostali rozum, oba dva. To nejrozumější, co můžeme udělat, je dohnat, co jsme meškali za celý ty roky. To všecko je jenom ta předvánoční sentimentalita. Na pár dní. Já už vím hezkých pár dní, co chci, a vím to docela přesně. A co chci asi já, co myslíš? Totéž. Kousek něčeho, čemu se říká domov. Vlastní domov. Prostě potřebuješ někoho, o kom víš, že je tu jenom pro tebe, že ti drží palce. Že jde s tebou nahoru a třeba i dolů. Strašně jsem si přál, abys byla na mý promoci. Tak tam byla jiná. No, byla. V krajkách. A ptala se mi o šéfa, kolik mi teď přidají. Nespal se. Už se spal. Mám ti to dát písemně? Co? Že na to já, idiot, přišel trochu pozdě, že tě mám rád.
Můžeš mi říct, proč? V tom slíbeném bytě jsem si vždycky představoval ženskou jako si ty. Už to vidím. Čemu se směješ? No, jak tam budu za tebou tajně chodit, aby naši nevěděli. Jak si budu vymýšlet schůze, aktivy. Ohlížet se na schodech, jestli mě někdo nevidí, kam jdu. Tak to je přesně to, co nechci, a ty taky ne. Rozhodl jsem se, že se vezmeme. A hned dneska to řekneš vašim. Co já? No, přece si nepůjdu tvou ruku říkat po druhé. Ale prosím tě, co by vezem? No, jak bych jim to řekla? No, to si vůbec neumím představit. A kde pak to bych nedokázala? To je nesmysl. Všecko se dá zařídit. Víš co, Honzo? Pokračování pohádek. Až příště. Poslyš, Marie. Když si něco vezmu do hlavy, tak jsem jako beran. Já tam zajdu k vašim a všechno to na místě vyřeším i za tebe. Nebude to žádný med. Ale já to zvládnu. Teď už je to naše věc. A nechci slyšet žádný ne, ani od nich, ani od tebe. Na Vánoce tam vpadnu, to je ta nejlepší atmosféra a řeknu jim. Posloucháš mě vůbec? Zrovna tě žádám o ruku, už po druhý a naposled. Marie. Slyšela jsi? Já k vám přijdu. Na štědrý večer. Ale až v 8. Až dojíme rybu. Proč? Kvůli kostičkám. Dej to sem, to je moje, to jsem dostala. Tak až to dojíme, děti. Ne, děkuji, já už opravdu nemůžu, fakt. Já mě si vypovedl, babi. Karol, počkej ještě. No. A chutnalo vám vůbec? Chutnalo vám. No. V loni byly ryby lepší, ne? Dělala jste je výborně. Mami, tak si myslí, že jsem nevybrala z té správné kádě. Já tu rybku neměli. Ale vybrala, nevybrala. Nebylo dost na pořádnou polívku, no. Polívka, to je moje. Byla náhodou fantastická. Nezbylo trochu. To víš, že zbylo polívka. Já bych si taky dala. Polívku dělala Marie. Podar tu polívku, co pak to se sluší, no. Tak a sklidíme ze stolu. Děčata. Se nenecháte teď tu samu sklízet. Pěkně do kuchyně umýt a utřít. Ale Karle, nech je. Nech je. Kaťo, alo, alo. Tak, pravda. Pojďte, pojďte. Maruš? No. Ano. Maruš? No, šup, šup. Nech je tam, oni si s tím poradí sami. Pojď sem k nám. No. Pojď sem. My máme pro tebe totiž... Posaď se, holčičko. Máme pro tebe ještě jeden dárek navíc. No, Víčka, to ani tak není dárek, ono je... Je to spíš prosba, tak... Taky překvapení. Tak to budou dneska překvapení dvě. Já totiž... Ne, vy jste začali dřív. Ty, Maruš, klidně musíš říct, kdybys ten dárek nechtěla. Ale proč by nechtěla? Je to naše zlatá teta Marie. Tak, Maruš, podívej se. Počkej. A jsou to snad moje děti, ne? Zkrátka, Maruš, Karel to má zařízený. Vážně tu Afriku? Fakt. Tak to ti gratuluju. Hodná. No a já jsem si to taky vyběhala, jedu s ním. To vzíráš, co? A tady naší mámu napadlo, jestli bys nemohla... Ale proč by nemohla, lidi, prosím vás. Maruš, zkrátka, dobře? My ti nadělujeme naši Káťu a Táňu na 2 roky, samozřejmě, že s naším bytem.
A maminka byla tak hodná, že slíbila, že se bez tebe ty dva roky obejdou. Stačí prý, když k ním občas zaskočíš. No, to my všecko nějak zvládneme, jenom abyste v té dálce byli bez starosti, abyste se nám bez zdraví vrátili, no. Mami. Maruš, víš, co mi za ty dva roky viděla? Miluš, no co o to je? Přece vůbec nejde. Jak to, že ne? Milo. No promiň. Maruš. Nebude toho na tebe moc. To víš, kdyby holky byly u vás, tak my bychom s Miluškou byli mnohem klidnější. Ale jestli se ti to nehodí... Maruš, když ona je ráda, že jsi ráda, viď? Tak řekni, Maruš. Potom. Nezlob se. Maminko, prosím tě. No a je to. Miluško. Tatínku, mi samozřejmě něco fantastického přivezem. Mně se to nelíbí ani trošku. Ale proč? Táta má pravdu. Já vážně nevím. Já se jdu podívat, kdo to zvoní. Seď, mámo! Prosím tě, seď. No, počkej, Marie. To přece nemyslíš vážně. Já nevím, jestli bych mohla říct ne. Oni s tím počítají. Vždycky se vším počítali, vždycky jenom s tebou. Honzo. Co myslíš, já... Tak já myslím, že dva roky... To zase není taková věčnost. Dva roky? Já už nemůžu čekat ani den. Slyšíš, ani den? Já jsem čekala. Honzo. Nikdo tě neprosil. To máš pravdu. Co pak se nemůžeš ani jednou postavit na zadní? Jednou v životě myslet na sebe a na mě? Asi už je pozdě. Mám teda štědrý večer, páni, krásně si mě překvapila. Chá si na krh hodit cizí děti. Ale děti mýho bratra. Bratříček, švagrová, neteřinky, tatínek, maminka, pořád okola. Mě vynech, mě teda vynech! Promiň, že jsem ti zkazila tvůj štědrý večer. Ačuždy. Teto, to bude prýma! Neboj, budeme poslouchat jako hodiny. No podívejte se na ně. No tak to má být všechno v nejlepším pořádku. Pane na nebi, jak já jsem ráda. Kdo pak to zvonil, Maruš? Nikdo důležitý, tato. Teto, proč brečíš? Chtěl jsem ti říct, že jsi to zahrála jako v biografu, ale... Žádný, ale táto. Všecko je v nejlepším pořádku. Ba ne. Já nevím, ale něco si nám chtěla říct. Už ne, táto. Víš, to s děvčaty to byl nápad naší mámy. Ale jestli máš jiné plány, tak to padá. Ne. Máma mě vlastně zachránila před hroznou hloupostí. Už po druhé. A vidíš mě taky. To já znám. Jo. Já si myslím, že zkusit se má všecko.
i ty hlouposti, dokud je člověk mladý. Dokud je mladý. Jo, co jsem to chtěl? To já už měl jednou zbaleno, všecko, i pro mámu. A mohli jsme spolu vidět velký kus světa. A pak se pěkně vrátit domů. Já nechtěla nikam daleko, táto. A teď už nechci vůbec nikam. Máma mi všecko správně vyřešila. A vidíš mě taky. Ona chce pro nás vždycky jen to nejlepší. To, co ona považuje za nejlepší. Máma to nějak neumí. Naučila se to takhle té mizerii za mladá, rozumíš? Až budeš mít děti, taky to pochopíš. Taky budeš mít strach, až budeš maminkou. To děti já? Co by ne? Jsi ještě mladá. Víš, kolik mě bude za 2 roky? Víš to vůbec? Tato, proč ty jsi vlastně nikdy nejel na tu svou Arktidu, k tomu svýmu moři, pověz? Proč, proč? Podle mámy to byly nesmysly. Co nám chybí? Jsme spokojení, pěkně si žijeme, máme klid, vy máte hezkou práci, ty i Karel. Karel je mužský, to je něco jiného. Ten má jiné možnosti, že jo? Ano, má. A měl. No co? Pěkně si tu žijeme. Od jednoho velkého prádla k druhému. Od jednoho malování k druhému. To je všecko strašně důležitý, táto. Co? Měj spát, běž. Já zanesu ještě dětem dárky, co to nechali, a všecko pěkně s Miloškou a s Karlem probereme. Marie, jednou jsem četl takovou hloupost, že život není to, co chceme, ale to, co máme. Není to pravda. Život je to, co si z něho uděláme. Rozumíš? Co si z něho sama uděláš? A na mámu se nesmíš nikdy zlobit. Vždycky chtěla, aby jsme byli všichni spokojení. Mámo, ty jsi poslouchala? Ale fuj, to se nedělá. Řekl jsi to mě krásně, krásně. Děkuji ti, Vojtíšku. Jenom neplač, maminko. Nemáš proč plakat. Mám, prosím tě, nevíš, o koho jde. Já bych za ním hned zašla, aby teda ta holka už konečně... A já vůbec nevím, kdo to je. Jej, to je dobře, že nevíš. Moc dobře. Jak to, teď? Tak co mám dělat? Nic. Hlavně nedělej vůbec nic. Jestli chceš poprvé po 40 letech dát na mou radu, maminko, prosím tě, nedělej vůbec nic. Už byla v popelnici. Lítal jsem celou věčnost, v hlavě mi to taky lítalo, tak jsem se přišel zeptat. Za prvé, kde ty návštěvy začneme? Jestli u vašich nebo u bratřička? Za druhé jsem se přišel zeptat, jestli mi můžeš odpustit? Můžeš? A za třetí? Za třetí... Pozor, pozor, na Staňu. Aha,
Kašta je dobře, že nemusím až k vám. Už je pozdě. Nezlobte se, ale babička vám... Pro babička vám. Vám všem hodným robkám z oddělení jsem uháčkovala. Daj to sem, tož. Dívajte se, ale každý jdu. Tak, no. No, to se vám povedlo. Ne? Děkuji moc krát, ale to ne, jsem... Není zač. Tak si musím pocvičit tu ručnou práci, teď když budeme. Pávinko. Já nám se nehoň by. Tak hlavně, že už jste ráda doma, že jste se domluvili. No. Tak úplně normálně. No, však jsem tam, co jsem tam mohla vydržet, v takém velkém kvartíru sama, jak hrom. Všechno moré, jak s Auzulágu, co jsem tam měla dělat, ale čil vám práce. A i kočár, když ta fíru, ať se mají lidé na co dívat, až pojedu na špacír. Tož gratuluju. Já. Gratulujeme, viď, Marie. Tož jsme vám to řekli a zase půjdeme, Staňo, spát, musí hodně odpočívat. Babi, poradtuj. Tak. Tož, časné veselé. A děkujeme váš. Jenom, Staňo. Abych teď zase nemusel utíkat já, je to zbytlo, víte? Lojziku, nezdržujte. Jo, a všechno dobrý, jo. Vám taky. Tak, kde jsme to přestali? U té tvojí třetí otázky. No. Nemohl bych dělat strejčka? Cože? No, slečna Mneteřinka, aby se tenhle strýček nelíbil. Že bych to vzal na ty dva roky s tebou, jako trénink na otcovství. Máme stejně už nejvyšší čas na kluka, nebo na holku, nebo... Nebo co? Nic třetího už snad není. Tak co tomu říkáš? Prosím tě, co vlastně chceš? Ze všeho nejdřív asi vrátit Milušce ten její dárek navíc. Já si totiž myslím, že se v té Africe bez ní obejdou spíš, než tady její vlastní děti. Tohle jim chceš říct? Jen tak z ničeho nic? Pořád si je rozmazlovala. Oni si na to zvykli úplně nemravně. Já vím. Že si málem prošustrovala svůj vlastní život? Ale budeš muset mluvit jako kniha. Aby to konečně pochopili. Doporučuji tu operaci nechat na ráno. Ráno máš všechny barvy na výběr. Jak říká náš táta.